čau lidi, dneska bych vám chtěl ukázat skrytou místnost tady v tom novém house v Brookhavenu. Tak jdeme na to. Jak si můžete všimnout, tak tady vůbec nic není. Vidíte tady prostě nic. Než jsem si myslel, že tady s tím obrazem, ale to je klasický. No pak tady jsou skřínkou pro líst. Ale ono je tady. A bam. A máte novou skrytou místnost tady v tom houseu. Takže jo, lidi. Tady ten house je prostě mega. A to by bylo tak všechno. Všichni víme, kde je safe tady. Jo, pak jsem ještě vám chtěl ukázat. Ježiši, ty mi lezou do videa. No to kašu. Tak jsem chtěl ještě ukázat tady tu káru. Že mám ještě tady tu káru. Pak ještě tady. Jaj, musím počkat. Tady tu káru mám. Pak mám ještě. Pak mám ještě tady tu káru. Pak mám ještě tady tu káru. Takže mám úplně všechny. Takže je to prostě nejlepší. Tam se můžete schovat, když chcete. A tak dál. Takže u příštího videa. Čau.